Já to dám na rameno a vynesu to tam, ne? Bacha, bacha. Přiblížím trošku, překročím. Doufám, že to ve mně nevykrojí kolečko jak vole cukroví, když vykrajuješ. Já se to budu snažit brzdit. No, vyšla na hlavu. Pomalu můžem. Dobrý, volný. Můžem. Držíte? Držíme. Víťo, už by to Okay, chtělo on do je té pod- díry. No, já vím, Jo, ty jdeš jo takhle, jasný. Bacha, dám na ruku. musíte to už začít naklápět. Jo, hodně k tobě. Chirurgická práce už to. Jo, ale daleko, to bylo moc vysoko. Ať to. Je jen drobné jako kamínek. To víc tady ke kraju nevrté, víc. Jo. Moment, chvilečku. Vyčistím to. No, tak kousek nahoru. No. Jo. No. Výborně, jsme tady, kucí. Ale... Ještě nevím. Vidí to zpátky. Chceš kladivo? Ještě kousek. Dobrý, dal jsem šuter, pojďme. Jo. Hotovo, je to tam. Leží na mě, je to výborný. Taky se ti to líbí? Jo. Tyhle. A už to vybírat nebudu. Takže to je takový. Já držím spodek. Může někdo pomoct dolů? Dobrý. Můžem pomalu? Tak já pouštím, Jo, jo, kluci? jo. Pustil jsem. Jeden dobře? Zatím jo. Jsme na křivo. No, a s tím se počítá. Ale ty jsi to tak nějak chtěl, ne? No, je to možná o něco víc, než jsem chtěl, ale jako, Pavle, no. co kdybychom tam vyřízli, tak ono by to Včko možná bylo jistě. Vyřízli dole Včko, aby se to spustil trošku dolů. Kolem toho šutru. To bychom museli jedině tou pilkou na železo. No. Už jdem dolů. Ale A teď je potřeba podívat se. teď to tam geclo a jsme v tom zářezu. A hladinu máš v celém profilu. Ty vole. Já doufám, že máš desítky kotvy, že nemáš osmičky. 8. A máš osmičku vrták? No. Tak to pak jo. já na střední mám desítku. Ale víš, jak to dopadlo, když jsme montovali lanovku? No. První vrtaná díra a bylo to blbě. Tak to bych asi dal někde tam.
To mě půjč, já do toho klepnu zrovna. Někde. Podržíš to? Podržím, jo. Riziko putníků. Počkej. To tam našroubuje do toho. Nenašroubuje, to je, tam je jenom čípek, Aha. jenom aby se to otáčelo v tím. Dívejte se, takhle natahuje se to proti směru hodinovým ručičkám a když je to vyjítý, tak zhruba nějakých 12krát, jo. A když se to chce zavřít, tak to musíš tady odjistit, jo, takhle přitlačit tu packu, aby se to zavřelo. Jako podrazit. Jo, a pak tady takhle otočit s tím. Jo, a je to zavřené. Normálně to tam chlestí, ne? To musíš tím kapátkem. Prdle, to tam neumíte nalít normálně z flašky. No ale... Když tak přidám. Zkus tam ještě trošičku doplnit. ještě. Jo, už píše. Píše? Jo. Operace skončila.